Strana 30 před třetím cvičením vidím žlutý rámeček, je nadepsaný jednotky rychlosti. Pojďme si je připomenout. Rychlost obvykle měříme v kilometrech za hodinu nebo v metrech za sekundu. Takže základní jednotky rychlosti, kilometry za hodinu takhle značíme, metry za sekundu takhle začín, značíme. No a my se podíváme do toho třetího cvičení, kde to určitě použijeme. Zadání vyřešte slovní úlohy, automobil jede průměrnou rychlostí 70 km za hodinu, motocykl jede průměrnou rychlostí 60 km za hodinu. Takže z tohohle si udělám malinký zápis. Mám tady dva dopravní prostředky. Automobil, A jako automobil a M jako motocykl. Automobil jede průměrnou rychlostí 70 km za hodinu, nebo někdo říká v hodině. A motocykl jede 60 km za hodinu. Tak, a co já mám počítat? Ačko, kolik kilometrů ujede motocykl a kolik kilometrů ujede automobil za dvě hodiny? Tak nejdřív o tom automobilu. Já vím, že za jednu hodinu ujede 70 kilometrů. A tady je napsáno průměrnou rychlostí, takže za dvě hodiny ujede dvakrát tolik, takže ujede dvakrát 70, to se rovná 140 km. No a už když to udělám pro motocykl, jedna hodina jízdy 60 km, no a vy, mě, vy už víte, že dvě hodiny to je dvakrát tolik, dvakrát 60 rovná se 120 km. Takže auto ujede za dvě hodiny 140 km, pokud jede průměrnou rychlostí 70 km v hodině a ten motocykl 120, pokud jede tou průměrnou rychlostí 60 km v hodině. Mhm. Dobře, tady je to obráceně, ono to bylo v tom zadání taky obráceně, to nevadí. No, a když čtu v bečku, kolik kilometrů ujede motocykl a kolik kilometrů ujede automobil za 4 hodiny, no tak to už nechám na vás. Na chvíli si přerušte video a dopočítejte. A podíváme se na řešení a já si myslím, že vám to došlo i hned, když za dvě hodiny to bylo dvakrát tolik, za 4 hodiny jsem jste dal jenom 4, 4x70, 4x60. No a výsledky. Motocykl za 4 hodiny ujede 240 km, pokud jede tou průměrnou rychlostí, Touhletou, no a automobil 280 km, pokud jede touhletou průměrnou rychlostí. Fajn, takže to jsme si připomněli něco o jednotkách rychlosti. No a vy můžete sledovat, jakou průměrnou rychlostí třeba jezdí vaši rodiče vaším automobilem.